Čus, jsem Drahomír Pohřadý, mám přezdívku Bobis a jsem z České Lípy. Moje přezdívka vznikla tak, že když jsem malej a když jsem hrál Call of Duty, tak jsem se jmenoval Bobík. Pak jsem si řekl, když už jsem vyrostl, že budu Bobis, takže už je takový starší. Když jsem hrál CSko a hrál jsem mezi těmi nějaký různý hry, jenže já už jsem věděl dlouho, třeba půl roku dopředu, že bude Valorant. A já jsem si řekl prostě v hlavě, že v této hře musím už nějak proniknout. Věřil v tomto, přítelkyně věřila. No, začal jsem hrát Valorant, viděl jsem u Mazio, že vlastně to začal hrát taky. Říkal jsem si, že když už to hraje Mazi, tak už to asi ta hra má nějaký potenciál, tak jsem tomu věřil o něco víc. Snažil jsem se to grindit, učil jsem se na botech, pak jsem se snažil hodně hrát. Pak jsem viděl Mazio, že pořádá customky pro diváky, tak jsem se ho zeptal, jestli se může připojit. On řekl, že jo. Tak jsem se připojil a potom jsme se nějak skontaktovali a složili jsme nějakou soupisku. Přestal jsem hrát kvůli tomu, protože jsem byl v rozpacích z toho, že musím chodit do práce, musím se nějak živit a tohle, nějak žít. A takže jsem si řekl, že na to kašlu, že to všechno zahodím, že budu pracovat a zahodím teda hraní. Tak jsem nad tím nějaký týden přemýšlel, říkal jsem si, že práce počká, že tady je potenciál. Kluci mě vzali zpátky, takže jsem byl hrozně rád za to. To znamená to třeba pro mě hodně, protože už když jsem byl malý a hrál jsem ty COD 2, COD 4, tak jsem vždycky sněl o tom být ve sobě. A nikdy jsem nevěděl, že se to může stát. A najednou jsem tady, díky tomu, že jsme podávali super výkon s naším týmem. Takže potom byly nějaké nabídky nebo něco a z ničeho nic jsme tady. Jeden z nejlepších týmů tady u nás. No tak jelikož to byl můj sen, být ve sobě, tak motivace je hrozně veliká, budu se snažit co nejvíc, dávat 100% výkony. Moje role v týmu, no jelikož hrál Breach, tak jsem takový pomocník týmu. Sice dříve jsem na to fakt jako kroutil hlavou, že to nechci hrát a tohle. Ale potom jsem taky koukal jsem na nějaké různé videa a přemýšlel jsem o tom a vlastně jsem si uvědomil to, že ten breach vlastně je potřeba do týmu a že není jenom takový ten pohled normálního klasického hráče, že musíš mít fragy a budeš dobrý a jde o to taky jako tam dá takovou tu týmovou playstyle, což ten breach vlastně dělá, pomáhá kámošům, aby jsme vyhráli kolo. No tak klasicky Vandal a Sheriff, no. Protože když dáš hlavu, tak je to hezký pocit. Furt mě tahá Reyna, no. Je to taková hezká slečna a dobře se s ní hraje. Breach je srdcovka. Oblíbená mapa, nemám jednu, ale mám prostě více map. Baví mě Heaven a Santa Bind. Plice dále, je to takový RNG, no, trochu. Můj oblíbený hráč už je od dob CSka Scream, protože má neuvěřitelně super aim, což já bych se snažím a snažím se furt doteď mít takový aim jako on. Tým asi žádný, fandíme sobě. Já si myslím, že naše ambice jsou strašně veliký. Teďka díky tomu, že jsme se dostali do týmu Esuba, naše motivace stoupne, si myslím, že tak o 110%. Budeme top 5 na CZSK tým a v Evropě si myslím, že tak top 10. Snažit se, no, dávat tomu veškerý čas ze začátku, protože to je hrozná potřeba, stejně jako jsem to dělal já.
když byla beta, tak jsem furt jenom grandil 15-24 hodin denně Valorant. Snažit se trénovat, nechodit jenom na rankedy, ale prostě dát si ten čas každý den, takovou, dejme tomu challenge. Chtěl bych zkázat takhle do kamery, fanděte nám a uvidíte super výsledky. Čusan!